Chceš mít Maky nebo Vendu v kapsičce? Tak si objednej nový tričko, který je už nově dostupný na našem e-shopu. Dostupná je jak Maky v kapse, tak i Venda v kapse. Odkaz máš v popisku videjka, nebo jednoduše www.vendalieshop.cz. Užij si videjko. Ahoj, já jsem Maky a vítám se u dalšího Robloxu s Vendou. Jus. A dneska lidi, tady máme simulátor, kdy budeme sekat trávu. Jo. Koho to baví, tak tahle hra se mu bude taky líbit. Já jsem chtěl říct, že už musíme Maky trénovat. Víš proč? Jo, no, my ještě teda máme čas, jo. O můj bože, teda. Asi se kačkou neuděláte takovejhle až úplně jako rapidní, jak to říct, rapidní sesekání té trávy, abyste viděli hlínu, jo. Jo, to no. Jako asi ne. Ale ty jako hustý, jasný, je jasný, že to je prostě simulator, který jsem mohla točit sama, ale Venda si to chtěl zahrát taky. Jo, já úplně, že Maky, pojď natočíme simulator, kde sekáme zahradu a bude, cože. Ne, prostě mě to napadlo, že bychom to mohli dát spolu, takže lidi, pokud byste třeba chtěli i jako nějaký simulátory, kde jsme dohromady. Tak to napiš do komentářů. Jo. A můžeme něco dát. Jo, jo, jo. Jinak, ale jo. Celkem rychle prachy jdou. No, já jsem se chtěl říct, jestli si nekoupíme nějakou lepší sekajdu. No, jdu se na to podívat. Ta sekačka vypadala fakt otřesně. O, pozor, takže ty máš takhle víc. Ježiš, cože? Jak to chápu, ty potřebuješ mít... 137 tisíc. A, počkej, upgrade space na levo máš. A to je... Cože? Proč to stojí tolik? Já jako nevím. Hej, jo jasně, já už to chápu. No tak to je trošičku zajímavý. Dole máš upgrade yours. Vidíš to? Kde dole? V tom shopu. Jo, už to vidím. No a na to klikej a ty si kupuješ, no ty máš jednu určitou věc, kterou si upgradeuješ. Jo. Vylepšuješ a asi až to bude na nějakým maximum, tak si budeš teprve moci koupit nějakou tu další, kterou si zase budeš vylepšovat. Protože ty to máš teďko takový skorodovaný, takový jako hnusný. A teďka to mám hezky zelený. Přesně, a právě si to vylepšeš. Takže ale tady jsme už najednou objevili najednou prachy, jak jsem sekala. O, super. Takže vlastně ty si i můžeš i tu sekačku, jak to máš teďko, ale můžeš si i baťužek. To je dobrý. Viděla jsi ten baťužek tam? Ten jsem neviděla. Ale to máš taky v shopu, ale to máš... tam vedle nějaký back tam byl. Já mám třeba už kapacitu 170. Jo, to jsem měla. Jo? Jo, to jsem tam dala. Ty já krása. Nevím, kolik mám. Jo, a dokonce jsou tady i Riberty. A na to, aby si mohla dát jeden Ribert, potřebuješ 10 tisíc. Oh. To je docela málo. To je jako celkem málo na to, že fakt předtím vždycky byly úplně jako dardy miliony. Právě, já si jako říkám. To je docela jako fajn. Já mám 1700 kapacitu. O, cože, ty jsi nějak vylepšila teďko hodně, ne? Celkem jo. Počkej, to já se taky jdu dělat. Upgrade space. Tady ještě takhle můžem sbírat vlastně kojníčky, takže v podstatě víte, kam chcete jet, když se tak vezme. Nebo cíleně někam jedeme, ale ta tráva musí se nechat, že fakt rychle dorůstá. Což na jednu stranu je dobrý, že jo? Jako dobrý. Kdeže se ten Ribbert kupuje? Máš to taky takhle kolem toho středu? Nějak to tam je daný. Já taky teďko sbírám ty coiny hezky. Víš to už tam nebo ne? Ne. Tak počkej, tak já jdu do prostředka. přesně... Počkej. Já to teďko taky nevidím. dobře. Tady, hele, tady pod mnou. Tady, hele. Že už mám 10 tisíc. Cože? Jako tohleto, jo. No, běž do prostředka. Já taky už 10. Mamo. A další za 14. A vlastně, co ti jakoby zůstane? To by zůstane všechno. Prachy ti zmizej. A jinak ti všechno zůstane. To je hustý. Možná, jestli ti ty vylepšený sekačky potom jako se nedají. Hele, nevím. Baťoch mám furt 1,7. Taky využívám. A mám modrou sekačku. Neměla jsem předtím zelenou? Ne, já jsem si ji vylepšila. Já mám zelenou právě. Já jsem si ji vylepšila. Jinak ne, po mapě boost, máš... Jinak tady jsou i teda jako peti za 50 tisíc. No tak to máme za chvilku, teda nechci říkat, jo. Když budeš dávat samý Riberty, tak to bude v pohodě. Jo, já si tady vylepším sekačku, teď mám takovou černou. Počkej, já můžu i něco klikat? 22 to dává. Co tohleto? Coin is
8 sekund, tady chci bejt. Co tam jo, máš? Jo, jsem si to jako zabrala, ale nevím jako, že v čem mi to asi jako pomůže. Jo, tam to, jak taková ta vlaječka? Ty vlajky, no. No, tak já mám jednu, ty máš asi tu druhou. Jo, tam jdu na další. Jo, tak mi to bude mít naproti sobě, no tak to je cool. No, prosím tě, za nějakých vždycky 30 sekund by ti měli prostě přidat peníze. Jasný. Prostě zadáčo, jen tak. Že tohle to jsem narazila na... jsem narazila, když jsem hrála ten Little Bots. Jo, jasně, no. Tak tam jsem to narazila. Jinak já už mám taky 70 tisíc. Jo. Já to jdu rebirthnout. Sakra, už nemám peníze, ale... Další rebirt je za 19. Mám 18, 5 tisíc. Teda, jo, 91. Protože mám najednou 60. WTF. To mám vědět, jako... Počkej, jak to, že nedostám takovýhle dardy? A tak to je dobře, no. No to je super, jako, ale počkej, tak já se budu... Aha, já jsem tady sebral maky jeden ten coin. No. A dostal jsem 75 tisíc. Oh, shit. Proto takhle dostávám tolik peněz najednou? No jasný, kolik je tam potřebuju. Já teď nevím, na koliká tým seš. Teďka si budu kupovat třetí. Už takhle. Hele, těžko říct, já už tam mám další na 58 tisíc. To je úplně šílený, jako. 24 tisíc. Počkej. Jo, ono se ti ztratí, ježišmarja, ale co je tamhle, to tady jsou i nějaký bossové, nějaký skřítci tady. No, můžeme zkusit potom dát skřeta. Jestli chceš. Já vím, z čeho máš ty prachy už. No. No z tý vlaječky. Jo, já, že... aha, tak já ji tím pádem nemám zabranou, no. Já že furt, proč mi jako, jak to říct, proč furt neustále dostávám prachy? A najednou prostě dostanu 100 tisíc. Jasný. No, no úplně šílený, jako každý 30 sekund. No, ještě taky nikdo zabral. Takže peníze nedostávám. Tak mu to seber. Jednoduše. Počkej, to je zase kde? Tamhle. No, musíš najít vlajku. Tamhle je. Jsi to dal tak jako dobře, jo, tamhle, jo, to je celkem nefér, ne, já už nemám, už nemůžu sekat. Jo, a tady jsou i světy. Jo. Jsou i nějaký světy. Nevím, jak to teda funguje, ale, ha, už tam jde maky. Jo, super. Já jsem tam totiž nestála. Celou tu dobu, jo. Jo, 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 ona celou dobu byla volná, já jsem tam akorát nestála. Dobrý, už jsem tam já. Tak nevadí. Přesně tak. Nicméně, já si jdu upgradenout tu sekačku nějak pořádně. Oho, to by bylo taky dobrý, no počkej, mám 16 tisíc. Ty kráso. Sice, jo, tohle stojí moc, tak já si zatím upgradenu asi tohleto. Koukej, co mám. Počkej. Ukaž, kolik budu... Wow, tak to je hodně hustý. Co? No koukej na tu moji sekačku. Já mám takovouhle. Mám železnou. Počkej, pojď sem. Takovou... Jo, už mi to taky, ale už mi to někdo bere, pokliká mi to červeně. Já jsem na tebe teďko klikal, můžu do tebe utočit. Jaha, tak to bude ono. Vlastně takhle bychom možná mohli dostat toho bose, nechceš to zkusit? Mohli bychom to zkusit. Normálně zajdi dovnitř, do té arény. O můj bože, já teďka dostávám prachu jak svině. Nice. Já taky mám 500 tisíc. Já ne, já se furt kupuju ty máš už sedmej? Posrané. Co sedmej, Rybert? No. Normálně klikej. Mně to nejde na něj klikat, jo tady. Ale... Když mu ubírám jedno. Já taky. No tak na to kašlem. Možná až budeme mít lepší ty sekačky, tak budeme dávat větší damage. No to asi jako by bylo možná dobrý, protože tohle je fakt bídný. Já si jdu asi koupit novou sekačku. Jako ne, že upgrade, ale koupit novou. Úplně novou, já asi taky, ale ještě bych chtěla aspoň ten sedmej přesně jako ty. Jo. Je, protože já už mám 1,7 milionu, víš? No jasný. To byl šílený rychlý. Možná proto nás to celkem možná jako začíná bavit, ale no asi, že bude to mít asi rychle jako všechno dokončení. Teda pokud to tam nestojí fakt jako miliony, když to tak řeknu, jo. Jinak, Maki, koukám na ty věci, co si můžeš kupovat, tak no. Druhá je teda lepší sekačka. Třetí už jsou ale nůžky. Pátá je kosa. S tou se blbě seká. Takže to potom bude hodně zajímavé ještě, co tam bude dál. Jinak, ale koukám... Jo, pozor, co? Ty si, pokud si chceš koupit lepší sekačku, no. Tak ty musíš mít nasekanou trávu a tu tam prodat. Takže ty tady musíš chodit jako blbec, sbírat prostě všude možná tu trávu, ne coiny, a potom prodat jako tu nasekanou trávu. Jasný, proto to tam je napsaný zeleně. Je fakt šílený teda, no. To je jako kravinka teda, no. Tím pádem potřebujete fakt ultra brutálně velký baťoch.
No, ale spíš asi nejvíc vylepšit teda tu Sekajdu. No jasný, a i baťuk, protože tam to taky bude, že jo, čím víc toho vezmeš, tím prostě to... No to jo, no. No tak já jdu taky na baťůžek teda. Už mám červenou sekačku. Jo, já mám červený baťůžek, takový jako průhledno červený. Mhm. Takže ještě to taky, Bohužel ten, je škoda, že tady nevidíte ten baťoch. Nebo to jo, no. Prostě něco. To je škoda. Velká škoda to je. A tak nevadí, no. Já už mám teda kapacitu 54 tisíc. Jo, kapacitu 400 tisíc. Dobře. A pořídím si asi lepší sekačku, protože... Já taky. Teda ne, že lepší, ale upgradeovanou, jo, chápeme se. Já si už koupím tu vylepšenou, no. Už nemusím klikat teďko snad. Kaž, 137 tisíc, no tak to je v pohodě. 137 trávy. Počkej, co je? Jak to, že to nejde? Dává... A nemůžeš, počkej, já nemůžeš mít jako celkově nasekanou? To mi, ne, to mám 230 tisíc. Co nevím. Proč to tak nejde? Tak na to si kápnul. A nebo tak to musím mít na největším upgradeu, nebo... Já vůbec nevím. Mě se hele neptej. Ne, já už to vidím. No. Já jsem úplně dement. Ne, vy to nekupujete za nasekanou trávu, já už jsem fakt úplně mimo lidi, sorry. Dole máte částku, za kolik to... Kolik to stojí? No dole, no. Já mám mojí ceť mám tak stojí 1,7 milionu jako na vylepšení, ale pokud si chceš koupit tu další, tak potřebuješ 152 milionů. No. Takže... Tak máme co dělat. No, já jdu asi na Ribbit. No, ty se asi jako hodně hoděj. No, na 100%, takže Ribbit, už nemůžu další, sakra. Já to teda teďka tady koupím. Dobru, vlastně stačí jenom chodit jako od toho Ribbitu. Jo. K prodávání a zase zpátky. Jo, v podstatě jo. A budeš furt dostávat vylepšení, no. Pěkně. Já nevím teďka, kolik to stojí. Vlastně fakt ty Ribbity fakt stojí málo, proto aby fakt jako, že si jich měl fakt hodně, no. Právě. Vždycky to prodáš za víc potom. Máme stejnou sekačku. Jo? Nemáme si co závidět, že jo? Konečně. Aspoň jednou. bože můj. Ale taková oddechovka to je prostě, že Venda a Maki sekají trávu. Přesně tak, ale jako rychle se jako to seká obecně nebo tak, takže to je fakt jako, fakt prostě příjemný, no. Příjemná oddechovka. Tak víte, dá se říct, že tady se můžeme i v podstatě předhánět. Jo. Celkem dost předhánět, no. Já ale si říkám, že tady furt nejsou žádný jak nějaký upgrade ještě další jiný, no. No počkej, my jsme zapomněli, Maki, co ty, Peti? Jo, no vidíš. Tak jdeme na ně kouknout. Můžem, já si koupím ještě teda poslední ten Ribbit. Jo, tady koukám, že je Rainbow, to je za Robux. A kolik jich máš? Basic. 15 a já jich mám 16, no. Cože, ty máš ho jeden navíc. To stojí 50 tisíc, veď? No, již má nějakýho ptáčka, ten je uncommon. Takže v podstatě zase takový to, abyste otevřeli co nejvíc vajíček, abyste měli jako, dá se říct, dobrý, lepšího. Pak se na to kouknem, co nám dávají. Jo, přesně zatím tak. Mám taky toho, jakože kachnu. Já mám nejlepší, mám asi jako uncommon toho ptáčka, no. Ale tak. Toho, nevím, co to bylo, to rare, tak to ještě asi nemám, no. Počkej, jo, tak mám toho nejlepšího, co tam můžeš získat. Fakt, jo, toho zelenýho, jo. No, koukej, hele, vidíš, želička jo, to je. Jo, vidím tě. Hustý. Je, já už nemám prachy. Cože? Ty nemáš 50 tisíc? Ne, teď už zase, jo. To je divný, jsem si říkal. Já teda toho nejlepšího nemám. Aha. To zelenýho nemám, já mám asi nejvíc těch, jak to říct, těch ptáků. Ale určitě bych chtěla toho zeleného, že jo. O, tak či tak ten ptáček je furt dobrý, že jo, si myslím. Jo. Furt dostávám tu opici, nebo co to je. Opice. Tady, co jsou nějaký ty boosty? Jo, to je za robuxy všechno, aha. Já myslím, jestli náhodou to ještě nejsou nějaký upgradey. Jinak, teďko jsem si Maki všimnul, no. Že mi tady může mít do nějakých těch jiných světů. No. Na to, abys mohla do druhé zóny, tak potřebuješ dva Ribbity. My jich máme 18. No víš, tak to asi můžeme mít už do té poslední, ne? Ne, tady do třetí zóny a to je farma, jestli chceš. Oh.
Tak pojďme to zkusit, jako mohli bychom se tam podívat. Ty nějaký parchant mě zabijí. A vlastně tam, v té další zóně, máš dvakrát lepší jako trávu. V další máš čtyřikrát. Tak já tam jdu, běžím za tebou. A v další dokonce osmkrát. Chceš projít všechny? Nebo ne? Ne. Kašle má to, že jo? K čemu, když už nepotřebujeme jít do tam těch a rovnou tady máme jako lepší. To je hezký. A ty vlastně můžeš taky zabrat tu víš to, tady toto? Jo, ale jenom jedno, co? Tady je jenom jedno, nevidíme si nějaký další tvoje zatím. A tak můžeme ještě a do nějaký další. A tak nám ještě je celkem jako šumafu, když se to tak vezme. No je, no. Kolik jsi potřeboval na novou sekačku? Nějakých 150 milionů. Dobrý, už mám. Tak fakt? Jo. To si děláš srandu, ne? Mám 208 milionů. Já mám teďko 56. Takže já si pořídím novou sekačku a rovnou jsem chtěla říct, jo, rovnou si i upgradenu. Jak si to jako představuješ? Další... Já si nemůžu koupit. Jak to? Já nevím. Počkej, já mám 160, tak já se taky na to zakouknu, jo. Kolik máš teď ty? 209, no tak to bys měla, ne? Tak ještě si jako takhle nasekám trávu. 152 milionů tam je napsáno. Tak v čem je? Já taky nemůžu. Možná jestli nemáš mít tu trávu taky. Vidím, mám u sebe. Napište mi prosím do komentářů, proč to nejde koupit. No, napište nám to. Nebo fakt, jestli musíš mít tu poslední, nebo tu první úplně na maximum. Tak si ji vymaxuju. No, já taky. Klikám jak magor. Jo, už nemůžu. Upgrade číslo 20 mám. Já mám nějakou diamantovou. Jaha. Já, hele, vezmu jedno a už mám max. Dobře. To si asi moc jako nezajezdím. Já taky, ale. Taky jenom prostě bum, prodat. Tak já si vylepším ještě baťoch, aby jsme mohli teda něco dělat vůbec. Prodat. Dobrý, 8 milionů. Dobrý. Mám na max už. Aha. Baťoch. To už tam fakt nejde, jo. A to je jaký? Kolikátý ty upgrade? A už by to mělo jít. Jo, fakt že jo, musíš to mít úplně na max, aby jsi to koupil. Ty kráso. OK. Takže já už mám tu druhou sekačku. Opět ošklivou jak prdel. Ale vydělává hodně. To je hlavní, ale. Já jsem teda taky koupit tu novou, no. Co to je, lidi? Co to je? No, taky. Můžu, a ještě upgradeovat nemůžu, no. Ale je fakt nusná, no. Kolik ti dává? Nevím. Jo, taky už jenom vlezu tam a už můžu prodat rovnou. Já nemám ten baťoch na max totiž. Já ho na max mám, ale nevím, jestli mám prachy. Jo, mám. Máš ho hromadu určitě. Karo, tak jo, koupila jsem si teda ty baťohy, nebo baťohy, oni nejsou, jak se nejsou vidět, tak je to prostě takový naprd, jo. Ale už vyděláváme fakt hodně, ale seberu, já nevím, 5 polí a už jsem opět plná a mám 9,3 bilionů. A tady očividně ty ryberty tady kupovat nemůžem, takže to si musíš vždycky vrátit prostě na ten začátek, což je prostě na part. Asi jo. To jo, nejvíc tady má 300. Jinak jsou tady další peti a stojí 20 mega jeden. Okay. Jemu epický, jo. OK, já teda to zkusím jednou taky, ale myslím si, že z tohohle toho možná udělám ještě jeden díl, protože je to celkem dobrý. Mě to začalo bavit? Celkem, já mám epickýho. No, to je já taky. Já chci ale legendary. Já mám epickou vránu mám. Rare. Jo, já myslím, že taky. No, ještě je v pohodě. Už nemám prachy. Jo, mám. Epic, druhýho. Jako, fakt bych nečekal, že nás bude taková ta kravina bavit. Byť. To je pravda. Je, 25 bilionů už mám. Jo, dá se to tady prodat. Nemůžu jich naklikat třeba víc? Očividně ne. Co myslíš, no, to si prodat? Někdy promažu na ty pety, protože už mám max petů. Jo, takhle. No. A mám teda chicken. Mám. Jo, slípku. Ta dává plus 16, nebo krát 16, takhle. Dobře. Krát 16. No nic. Já... to tady ukončím, já si myslím, že si to udělám ještě s Vendou jeden díl, určitě, možná třeba i díl, aby, třeba jakoby víc, aby jsme se dostali jakoby co nejdál, že jo, ale příště kupujeme hlavně ty reberty, protože ty jsou fakt důležitý. Určitě si to zahrajte, já si myslím, že to je zase takový dobrý simulátor. No, tak
Cože? Na oddech. Na oddech, ano, přesně tak, takže tak. My se vidíme dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus!